Dámy a pánové, já vás vítám u posledního příspěvku dnešního dne, takže máme za sebou 2 hodiny velice zajímavého povídání a sdílení zkušeností. A já zde vítám Pavla Šťastného. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Takže se vidíme a slyšíme a Pavel je vedoucí divize inteligentních řešení pro výrobní firmy ze společnosti Kentaxa Development. Můžu vás, Pavel, poprosit, abyste krátce představil vaši společnost, co děláte? Určitě, tak Kentaxa Development, ona je to vlastně taková součást Kentaxa Group, ale já budu mluvit o Kentaxe jako takové. Kentaxa Development je pražské vývojové centrum, je to v podstatě hlavní vývojové centrum Kentaxa Group. A co děláme? My máme takové 3 hlavní programy. Všechny tyto programy jsou spojené nějakým způsobem s nějakým machine learningem a umělou inteligencí, takže snažíme se dělat ty chytřejší věci. A ten první program je zaměřený na nějaký workflow management a také chytré využití dat, zase nějaký machine learning, automatické rozhodování, něco, co prostě je nad rámec pouhého nastavení workflow a používání. Druhý program, ten je zaměřený na práci s dokumenty. My tomu říkáme Intelligent Document Processing a zase jedná se o to, jakým způsobem lze co nejefektivněji automaticky zpracovat dokument. Dokument může být cokoliv, může to být smlouva, může to být CVčko, může to být cokoliv opravdu. A my se snažíme těmi chytrými způsoby a přístupy vytěžit maximum informací a zase to nějak navázat do toho firmního procesu. A třetí program nebo divize, téma je nejoblíbenější, v té jsem zainteresovaný a ta se týká v podstatě automatizace nebo zlepšení procesů zase pomocí machine learningu a umělé inteligence pro výrobní firmy. Děkuju. Vy vlastně dneska jsme si naplánovali, že bychom si popovídali o 2 takových produktech, které máte a vlastně v podstatě o jejich principech. Tak ten jeden je vlastně BOM validátor, kdybyste to mohl více přiblížit a trošku přeložit. Já jsem si akorát dohledal, že BOM je Bill of Materials, zkrátka, čili... Je to tak. BOM je v podstatě Bill of Materials, česky je to snad kusovník, ale já nemám rád to české slovo, takže budu taky používat BOM. Já možná ještě než začnu přímo o tom BOM validátoru, bych poprosil režii o první slide z takové mé prezentace, kde vlastně bych trošku nastínil, jak my se to vlastně snažíme dělat. Protože i u toho BOM validátoru, který vidíte v podstatě tam v té horní části, každé to řešení se skládá z určitých engineů a ty engine jsou vlastně to, co je to chytré na všech těch řešeních. A jak vidíte na pravé straně, tak my máme nejenom 1, 2, ale máme spoustu těch engineů, ze kterých se v podstatě snažíme ta řešení pro toho koncového zákazníka poskládat. Takže vždycky je tam nějaký základ, něco, co máme přetrénované, naučené a potom v podstatě se snažíme to poskládat tak, aby to bylo co nejvýhodnější pro toho zákazníka. Takže pokud budeme mluvit o tom BOM validátoru, tak v podstatě jedná se o řešení, které se snaží nějakým způsobem využívat historická data. V podstatě to téma využívání historických dat, speciálně pro ty výrobní firmy, jako ze zkušeností můžu říct, že oni sice mají hrozně moc těch historických dat, vůbec dat jako takových, a ne vždycky je umí správně využívat, nebo ne vždycky je využívají tak, jak by mohli. A v podstatě to, co my se snažíme, je nějakým způsobem najít, nebo pomoc té firmě najít cestu, jak ta data využívat, jak tam najít různé vazby, jak najít různé závislosti, o kterých třeba v těch datech ani ty firmy nevědí, že jsou, ale my jsme schopni tím, že jsme vlastně schopni zpracovat obrovské množství těch dat najednou, tak jsme schopni tyhle ty věci najít, závislosti najít a nějakým způsobem je využít pro další aplikace v těch našich řešeních. Moje otázka je teda na snadě, to znamená, proč se vlastně vyplatí těm výrobním firmám uvažovat o automatickém využití historických dat? Tak
Jak jsem už zmínil, takže těch dat je jednak velké množství, to znamená, ta data tam jsou a vlastně se to nabízí, aby se využívala. Otázkou je, v jaké kvalitě ta data jsou, což ne vždycky je úplně ideální, ale zase máme nějaké nástroje, jak se snažíme ta data předzpracovat a pomoct tomu, aby se dali využít. A ta hlavní věc je, že v těch datech je obrovský potenciál. To znamená, každý asi si nějakým způsobem uchová historii o výrobcích, které vyrobil, případně se snaží dělat nějaký ten quality assurance, trackovat ty chyby, najít nějaká nápravná opatření, aby se to nestalo. Ale když si ta data vezmete a podíváte se opravdu z toho globálního hlediska, nějakým způsobem to využijete, poskládáte všechno dohromady, tak se z toho dá opravdu vyčíst velké množství různých zajímavých věcí. Můžeme být konkrétní, jak je například možné ta data využít? Určitě. Já mám v podstatě připravené i takové video, které je krátké, tak bych možná poprosil opět režii, jestli by nám ho pustili. A toto video v podstatě ukazuje, jakým způsobem my pracujeme s těmi daty a co vlastně v nich hledáme. Jo, výborně. Tak tady máme příklad v podstatě takové sedačky. Ta sedačka se skládá z nějakých komponent, z nějakých částí. A každá vlastně ta komponenta obsahuje určitou sadu atributů. Někdy ty vazby jsou opravdu zřejmé, někdy ty vazby úplně zřejmé nejsou. A co my se snažíme najít? My se snažíme najít opravdu to propojení. To znamená určité atributy i na určitých vrstvách toho stromu můžou být na určitých pozicích. A my díky těm našim technologiím dokážeme najít v podstatě i vazby třeba o 3-4 vrstvy a dokážeme z toho vyčíst nějakou závislost a tuhle tu závislost potom použít. A jak my to vlastně používáme? To znamená, dejme tomu, máme v historických datech určitou sadu pozitivních příkladů, to znamená výrobky, které se vyvíjely a víme, že jsou správné, protože na nich nebylo moc reklamací, případně se nikdo neozval, takže předpokládáme, že jsou správné. A naopak máme výrobky, které třeba úplně správné nebyly, to znamená, bylo nutné provést nějaké design change, nějaké opravy, případně v tom nejhorším případě zákazník reklamoval, odstoupil od smlouvy a podobně. Tohle jsou přesně ty cenné vstupy, které my využíváme a data vezmeme a snažíme se najít nějakým způsobem ty vazby. My tomu říkáme pravidla. Jsou různé přístupy zase, jak ta pravidla vytěžit, ale ve finále si to můžete představit jako sadu obrovského množství pravidel, která vlastně říkají, že když se něco stane, tak něco dalšího musí být nějak jinak. Příklad úplně nejtriviálnější, když mám všechny součástky ve výrobku červené, myslím tím ty viditelné součástky, tak pravděpodobně ta poslední součástka měla být také červená. Ale to je jenom opravdu primitivní příklad. Těch pravidel jsou typicky stovky milionů, co my jsme schopni najít v rámci těch kusovníků, těch bill of material. A samozřejmě nemůžete bez hlavy všechna tato pravidla použít na finální validaci. Protože kdybyste to použili, určitě by vám z toho vypadlo spoustu falešných poplachů a nějakých zbytečných zatížení pro ty lidi, co s tím systémem pracují, že určitě do toho vstupuje zase nějaká statistika, nějaké metriky, pomocí kterých my ta pravidla hodnotíme a vybíráme opravdu jenom ta, která se hodí a která opravdu dokáží najít ty konkrétní chyby a opravdu pomoct tomu zákazníkovi. Když se zeptám, právě jste mluvil o chybách, jaké konkrétní chyby dokáže třeba ten BOM odhalit? To je dobrá otázka. V podstatě nebudu říkat, že se limitujeme na nějaký typický počet chyb, ale chyby, které se vyskytují, je špatný počet nějaké součástky, špatná pozice, protože ten kusovník nebo ten bon si můžete představit jako takový strom. Každá ta součástka má svoji pozici, takže i když třeba ve finále ten seznam těch součástek je správný, tak i ta pozice je důležitá právě, když se to dává dohromady, když to ta různá pracoviště zpracovávají a podobně. Potom to může být úplně špatná součástka, která se tam dostala omylem nějakým kopírováním, což je oblíbená činnost při tom product designu, že inženýři, aby si ulehčili práci, tak kopírují z nějakých historických součástek a ne vždycky se to podaří na 100%. Potom to může být chybějící
mirror part, to znamená nějaká část, která je levá a víme, že musí být i pravá. Měli jsme tam to sedadlo, tak když mám levou opěrku, tak pravděpodobně bych měl mít i pravou, když tam není, tak asi něco je špatně. Potom je to různé nekompatibility materiálu, kdy třeba nějaké lepidlo nejde použít s nějakým konkrétním materiálem, že by ho poškodilo, nebo třeba nějaká povrchová úprava zase není vhodná třeba pro plast, ale je vhodná pro nějaké kovové materiály, takže to jsou opravdu ty nejčastější chyby, které já jsem za svou kariéru tady viděl, ale samozřejmě těch chyb je velké množství a záleží to samozřejmě na těch datech, která my dostaneme a která můžeme použít. Děkuju, to jsou příklady chyb, které jste řekl. Můžete nám prozradit, jaká je třeba úspěšnost při odhalování těch jednotlivých chyb? Úspěšnost, to je určitě to, co bude každého zajímat. Ideálně by bylo říct, že úspěšnost je 100%, ale nebudu lhát, 100% je hodně, hodně ambiciozní. Ta úspěšnost je typicky přes 90%, řekněme od 80 do 95%, ale musíme počítat s tím, že my jsme schopni najít v podstatě i nějaké chyby a vady, které nejsou evidentní. To znamená, že člověk, aby je našel, tak by opravdu musel vynaložit obrovské úsilí a nejčastěji právě ty skryté vady jsou ty vady, které stojí nejvíc peněz, když se objeví právě někdy potom v té pozdější fázi té výroby. My už jsme s předchozími řečníky hovořili také o tom, že určitě je zajímá každého manažera nebo majitele malého středního podniku firmy to, jak je vlastně tohle ta investice do podobného řešení náročná a jaká je její návratnost. Tak samozřejmě čím komplexnější výrobky děláte, čím dražší výrobky děláte, tím dražší budou pravděpodobně i ty chyby. Takže nejde to asi úplně generalizovat. My se snažíme, aby ta návratnost opravdu byla v řádech měsíců, ideálně čím dřív, tím líp, ale nejdéle rok. A ze zkušenosti musím říct, že se nám to poměrně daří. To znamená, ty chyby, které jsme schopni najít, jsou opravdu zajímavé nebo zajímavé. Opravdu důležité pro toho koncového zákazníka a i ušetřené potom náklady s více pracemi nebo penále při zpoždění jsou taky velmi zajímavé. To, co asi každého bude zajímat, je, jak je komplikovaná integrace s těmi existujícími třeba informačními systémy, jaký je problém při tom, když se to vlastně integruje do těch stávajících řešení. My se snažíme mít nějaké standardizované, já tomu říkám pluginy, aby jsme byli schopni s těmi nejčastějšími PLM systémy nějak bez problému komunikovat. Samozřejmě pokud někdo bude mít nějaký specifický systém, asi je to na nějaký custom do vývoj, ale v podstatě to my jsme schopni dělat. A důležité je prostě ta data nějakým způsobem získat. A ty cesty si myslím jsou, je potřeba se toho nebát a zkusit to. My máme ještě poslední 4 minutky a máme tady ještě druhý produkt nebo druhou službu, kterou vy nabízíte, to je 2D, 3D Similarity Evaluation. Můžete krátce zmínit, čeho se to týká? Určitě. Možná zase tady teda bych poprosil nějaké obrázky k tomu. Klidně můžeme skočit asi na ty poslední 2 slajdy, co jsem měl v prezentaci. Jedná se v podstatě o nějaký takový pomocný systém, kde nám se hrozně líbilo pracovat s nějakými 3D modely nebo vůbec obrázky 2D, 3D, to už je jedno. A přišli jsme s takovou myšlenkou, vlastně, že bychom mohli poměrně zajímavým způsobem pomáhat těm lidem nacházet třeba alternativy pro nějaké náhradní díly. To znamená, může stát, že potřebuji něco vyměnit, ale momentálně to nemám na skladu, tak mám nějakou alternativu, tak se podívám do našeho systému, nebo použiju nějakou podobnou technologii a to je vlastně ten další slide. Ukáže mi to, že vlastně mám už nějaké alternativy, které se třeba jinak jmenují, ale dají se použít. Nebo to může být klidně i pro inženýra, to znamená, mám úkol něco vyvinout, ale radši se podívám, mám to už v tom systému, nemám to. A zase to může pomoct, nebo to může být i třeba vysloveně nějaký disaster recovery, to znamená, mám výrobu,
opět došlo mi nějaký materiál, nebo vidím, že ten materiál brzo dojde, tak můžu pomocí nějakého podobného přístupu zkusit najít nějakou alternativu. Tu alternativu můžu najít, rovnou ji třeba projet tím bombvalidátorem a tím pádem našel jsem, zjistil jsem, že to je kompatibilní a můžu pokračovat ve výrobě a nemusím řešit to, kde honem rychle teďka seženu 10 000 kousků něčeho, co třeba mi došlo. Děkuju. Pro koho je tohleto řešení vhodné? Tak zase tohleto řešení, my to nemáme jako nějaký samostatný produkt, my spíš vidíme ten potenciál v tom, že to bude doplňovat nějaké stávající procesy nebo nějaká stávající řešení u těch firem. Myslím si, že tady si úplně nehrajeme na velikost firmy, protože v podstatě každý, kdo dělá nějaké nové součástky, každý, kdo nějakým způsobem něco vyvíjí, může tohleto využít. Záleží to samozřejmě na těch nastavených procesech, ale vlastně jediný ten předpoklad pro to, abyste mohli něco podobného využívat, je to, že budete mít ty 3D modely k dispozici. My vlastně tak, jak pracujeme, nepotřebujeme ani žádná speciální metadata o těch 3D modelech. My jsme schopni si většinu těch vlastností o té součástce vyčíst právě z toho 3D modelu a jsme schopni vlastně jenom na základě toho už vydat nějaká doporučení. Samozřejmě, pokud se k tomu dodá nějaký třeba i výkres nebo nějaká metadata, tak to pomáhá ještě víc, ale v podstatě i s minimem vstupů jsme schopni z toho, bych řekl, vytěžit poměrně hodně. Pavle, krásně jsme se vešli do času a řekli jsme poměrně hodně o tom, co jsme chtěli říct, čili já vám děkuju moc krát za to, že jste si na nás udělali čas a zdravím vás a těším se zase někdy na shledanou. Díky, mějte se pěkně. Na shledanou.